Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Za zdmi fakulty. Dnešní díl je speciální tím, že poprvé nahráváme v opravdovém podcastovém studiu a ne v obýváku s mikrofony připnutými na lžíce. Proto bychom chtěli moc poděkovat podcastovému studiu Hybernská, ve kterém se právě nacházíme a které nám tuhle možnost poskytlo. A děkujeme také Evče, která je naším dnešním hostem a která nám povypráví o studiu, kde? Masarykova univerzita, je to studijní program chemie a studijní obor, pozor, to je cool, analytický chemik, pomlčka, manažer chemické laboratoře. Je to cool kvůli tomu, že je to obor s pomlčkou. Dobře, děkujeme. Moc díky za uvedení toho oboru. Já jakožto nechemik si nějak nedokážu představit, co teda člověk musí umět, když to jde studovat. Samozřejmě chemii, ale musíš umět ještě něco jiného, anebo stačí prostě ty základy chemie z Gimplu? No, jakoby hodně zjednodušeně, kdo jde z Gimplu, tak bude mít docela v pohodě matiku a fyziku, jo, protože prostě Gimpláci jsou v tomhletom docela dobře už jako, jak to říct, vydrezurovaný z toho gymnázia. Ale zase lidi, kteří šli třeba jako z chemický střední, tak měli úplně jako perfektní ty odborné věci. Takže ať jde člověk jakoby z už specializovaný střední anebo z gymnázia, má to jakoby svoje pro a proti obojí. Takže vlastně nakonec otázka, čeho se člověk víc bojí, ale to si asi těžko uvědomí už jako na základce, jestli se víc bojí chemie nebo matiky, takže prostě obojí má svoje a dá se s tím jako poprat. A ty jsi šla odkud? Já jsem šla z Gimplu. Takže prostě na matice, víš co, jako v prváku tam byl některý, pane bože, umřeme, faktoriály, nebo já nevím, nějaký ty funkce, derivace a tohleto. A já byla jak, jo, dobrý, to jsme dělali na semináři. A pak tam byly ty odborné věci a Přiblížíš nám blíž ten obor? Já vím, že jsi nám řekla název oboru, ale já jsem si pod tím asi nepředstavila vůbec nic. Jo, tak začíná to jako analytický chemik, jo, ten název studijního oboru. Jo? A takže je to chemik, který něco analyzuje. Jo? A vlastně to může vypadat tak, že dejme tomu, vy si řeknete, tyjo, neplaveme mi doma ve vodě třeba rtuť nebo nějaký fekálie nebo něco, co tam prostě nepatří, tak vezmete vzoreček té vody a dáte to nějakému analytickému chemikovi, který to nějakou metodou, která je na to zrovna vhodná, zanalyzuje a podle nějaký křivky, já jsem třeba říkala, že každý den analyzuju hrbolky, protože mě to baví to tak jako zjednodušovat, tak podle těch hrbolků já zjistím, že Jani, ty tam máš zrovna teďka, nevím, co bys tam mohla mít, třeba bromičnany, tak pozor na to, jinak dostaneš rakovinu, když to budeš pít, radši prostě vykopej jinou studnu, ať tam ty bromičnany nemáš. To je vlastně hodně užitečný obor, že si myslím, že člověk si, teda já teďka předbíhám trošičku, ale asi se najde snadno práci v oboru? Práce se určitě sehnat dá, je potom otázka, jestli člověk jakoby chce nebo nutí si to, že opravdu musí vystudovat to, co přesně ten obor, co studoval, protože my třeba analyticky jako chemici jsme to měli v pohodě, ale pak tam byli lidi, kteří šli na restaurátorství a jiný obory, který mají hodně jakoby úzký to uplatnění, takže tam je potom otázka, jestli jakoby je důležitá ta chemie a není tak důležitý to zaměření, anebo jestli prostě přesně šel člověk studovat, jakože musel něco studovat, nakonec si to ještě rozmyslí. Mm-hmm. To nám hezky nahráváš k naší další otázce. Proč ty jsi tohleto vybrala? Já jsem si to vybrala z toho důvodu, že mně přišlo, že je chemie hrozně nepochopená. A já jsem si jako v hlavě personalizovala jako takovýho sirotka, který prostě je chudinka, bez pozornosti a nikdo ho nechce, nikdo ho nemá rád a všichni jenom ta blbá chemie a tohleto. A mně zase tak blbá nepřišla. Mně prostě přišlo, že jako když si člověk tam dá nějaké logické souvislosti, tak je to třeba dá jako jednodušší než studová práva a ty různé jako paragrafy. Takže jsem si jako adoptovala nechtěnýho sirotka a teď jsem spokojená. A tak to fakt bylo. A chtěla jsi studovat nějak jako chemii obecnou nebo vyložení něco, co prostě, co je jako hodně konkrétní, co opravdu zahrnuje něco speciálního? No, takovou představu úplně konkrétní jsem neměla. Já když jsem jako poprvé ve druháku na střední začala přemýšlet, že teda jako by to mohla být chemie a přečetla jsem si, jaký ty, ne obory, jak se tomu říká, předmět, že? Tak pardon. Ty předměty, jaký ta Masarykova univerzita má, tak jsem se lekla a byla jsem, jak to nedám. To je úplně jedno, že mám nadprůměrný IQ, to nedám, prostě to je úplně hrozný. Jako v životě jsem nic takového neviděla, asi umřu, když tam půjdu. Ale pak jsem to nějak navstřebala a co, jo, jaká byla otázka?
Jestli jsi uvažovala jako o obecní chemii, anebo vyložení něco konkrétního, jako aby si nezůstala při té obecnosti, jak třeba je na Gimplu, ale aby ses už specializovala na něco konkrétního. Moje představa byla asi taková, jak jsem si to vysnila ve firmě, co pracovala moje ségra. A ta říkala, že se mají chemici hrozně fajn. Že sice jako ta škola je těžká, ale pak si přesně najdou to místečko někde v tom kanclu, nebo tak trošku třeba i manažerují nějaký lidi. A když rozumějí té chemii, co je potřeba v cementárně a všude možně, že jo, tak vlastně nakonec ten lifestyle toho chemika, že může být moc prýma. Tak jsem si představila, že já teda jako zvládnu tu těžkou nechtěnýho sirotka chemii a pak si budu žít jako úplně v klídečku. Ty jsi studovala teda 3 roky, studovala jsi bakaláře, je to tak? Prezenčně jsem chodila 3 roky, ale já jsem byla trošku vysokoškolský odpadlík a v každém semestru jsem jeden předmět neudělala, takže jsem vlastně nakonec dělala tu obhajobu až jako 4. rokem, ale u toho už jsem pracovala, no, takže. Takže se dá najít práce takhle v oboru při studiu? Jo, to ani nevím, no. Ty jsi dělala něco jiného? Jo. Já jsem si už představila, jak pracuješ v laborce. 3 měsíce jsem byla v laborce a tam mi pro mě z nepochopitelných důvodů řekli s Bohem, tak jsem šla dělat, co zrovna bylo. Aha. A my jsme tady zatím vždycky měli hosty, kteří studovali v Praze, my sami jsme taky studovali v Praze a pro tebe by taky Praha byla blíž. Proč jsi se rozhodla pro Brno? Byl ten důvod jako ty obory, co se nabízely, anebo že jsi chtěla do jiného města než do Prahy? Ani tak, ani tak. Dokonce. Já jsem hodně romantička a zakládám si na tom, že jako fandím pravý lásce. Jo, ne, že se třeba lidi douzí pro peníze nebo tak. A já jsem byla tehdy zamilovaná, takže jsem šla za láskou a za vztahem a bydleli jsme spolu v Brně tehdy. Tak to je vlastně taky hezký důvod. Teda, no dobře, do toho asi do toho nebudeme zabrušovat dál. Jak vypadaly přijímačky? Nevím. A neptejte se mi prosím na žádný přijímačky, protože já jsem to velice chytře obešla a dělala jsem takzvaný výbuch. No, dá se to říct i jako výbuch a je to zkrátka vzdělávací e-kurz pro budoucí chemiky a je to prostě olympiáda, jo. Ale myslím si, že Karlova univerzita má ksicht, což je taky zkrátka něčeho, ale je tam chemie něco a tady byl teda vzdělávací e-kurz pro budoucí chemiky a to má Masarykova univerzita a když je člověk úspěšným řešitelem, tak vlastně nemusí dělat přijímačky. Aspoň tak to bylo, když já jsem nastupovala a zase nemyslela jsem si, že vůbec úspěšný ředitel budu moc být řešitel, ale konec se to povedlo a díky tomu teda všichni lidi se potom hrozně jako stresovali s maturitou a ještě ke všemu s přijímačkama a já už jsem věděla, že mi stačí maturita, je to dobrý. Zkoušela jsi jenom tenhle obor nebo ještě něco jiného? Ne, já jsem šla na jistotu, já jsem prostě viděla, že tohle to je to, co chci a měla jsem opravdu jenom 1 přihlášku a dostala jsem se bez přijímaček. To je moc hezký. Tak to docela obdivuju takhle v 19 nebo v kolika, že si takhle věděla, za čím si jdeš. Jo, no. A mně přijde, že občas to je jako v životě, že když člověk neví, tak je to přesně takový, že zkouší a když víš, tak prostě jako je člověk tak jako vnitřně jistý, že ta první volba je opravdu ta správná. Moc hezký. A když jsi na ten obor šla nebo na tu školu, měla jsi nějakou konkrétní představu toho, co tě tam čeká? A nebo jsi prostě teda adoptovala chemii a pak už jako dějí se vůle boží, uvidíme, co mě tam čeká? No, já jsem si jako první semestr nechala, že brigádky zatím nechám bejt a uvidíme si vůbec jako přesně ten obor pro mě, jestli je ta škola pro mě, jestli třeba, já nevím, tam nevaří takový splašky, že budu jíst jenom rohlíky, nebo jak to vlastně všechno bude vypadat. A asi jsem byla jako mile překvapená z toho, že ten první semestr šel až na tu 1 vyhazovací zkoušku. A já jsem ještě u vysoký teda trošku chytla se party, že jsem dělala MLM, takže multilevel marketing a dávala jsem do toho dost času, takže si jako teďka zpětně říkám, jak by to vypadalo, kdybych byla fakt jako studentka a dávala svůj čas hlavně do studia, že bych třeba nebyla vysokoškolský odpadlík, ale to už se nedozvíme, prostě myslela jsem si, že jako do té školy budu chodit, ty předměty budu zvládat a u toho ještě stihnu být milionář, to se úplně nepovedlo, ale jakože taky to byla nějaká škola do života. Teď mám spoustu otázek, takže zhrneme to tak teda, že si nepokračovala milionářka, nejsi, tak dobře. Jdeme dál radši. Jdeme radši k tomu studiu zpátky. Jak vypadal typický týden?
A typický týden vypadal tak, že teda člověk dostal nějaký rozvrh, což teda nevím jak u vás, ale mně přišlo někdy jako ta klikačka na to najít ty správné jako skupiny, ať už na ty semináře, nebo hlavně na ty semináře, že jo, zkoušky byly daný, tak někdy to bylo teda jako dost drsný se dostat. Kvůli kapacitě, to znáte určitě, jo. A zkoušky byly takový, jakože a musím na ní chodit, nemusím na ní chodit, tak jsem si jako občas zjišťovala jako u kamarádů a parazitologie třeba vypadala, takže jsem poprvé viděla pana přednášejícího až na zkoušce. A podobný taky historky mám, že jsem viděla jako pana přednášejícího poprvýho na zkoušce a ještě jsem ke všemu dostala Ačko, to byla nějaká chemie životního prostředí nebo tak něco. A jo, cože Ačko? A teď tam ty jako moji kolegové třeba taky některý jako dostali známku, že jsme byli, pojďte si dát vodku na lávku, jo. Tak jsme to zapili, že člověk tam jako nechodil a stejně se to jako dalo. Ale je potřeba teda rozlišovat za mě, určitě, kde si to člověk může a nemůže dovolit, protože posléze, že jo, záleží, co teda člověk chce dělat dál, jestli náhodou třeba mu to, ta přednáška nebude i později do té praxe k něčemu. Kdybych chtěla studovat a uplatnit se v životním prostředí, tak to asi nebudu zatahovat, ale posléze to pro mě bylo jako jednodušší, když jsem právě do toho chtěla ještě spát nějaký ty brigádky. A chodila jsi do školy, nebo takhle, kdyby si chodila i na přednášky, i na cvika, chodila by si do školy každý den, anebo to je třeba 3 dny v týdnu? A bohužel na chemii mi to přišlo, že to nejde udělat tak, aby to bylo 3 dny v týdnu. Jakože 4 možná se štěstím, když se člověk dobře dokliká, ale když ne, tak to bylo každý den něco. To znamená, že přesně jako na ty brigády byl někde třeba půl den a teď jako co si člověk na 4 hodiny najde. Ale jako dalo se najít. Máš nějaký tip třeba pro chemiky vyloženě, v čem by si mohli najít brigádu, nebo je to něco jako mekáč a takovýhle obecný práce? Já jsem byla jako obecně v call centru a zase ne, jako teď, když mi někdo volá z call centra, tak jsem jako taky z toho taková smutná, sice řeknu jako nashledanou a nejsem sprostá, ale jako vyvolává to ve mně ty emoce, jako když já jsem tehdy na telefonával. Takže to není úplně příjemný, ale přesně bylo to jako něco, co jsem mohla dělat a já ty peníze potřebovala. Tak aspoň se nebojím vzít telefon do ruky. Což se hodně z nás bojí. Máš určitě spoustu životních zkušeností, mě to úplně láká odběhnout od toho studia, ale budeme se ho držet. Ano. Co byl největší strašák tvýho oboru? Vtipný je, že v tu chvíli, kdy jsem to prožívala, já jsem teda bakalářku dělala před 7 lety, tak aby posluchači mě ostře nesoudili, že už si nepamatuju úplně přesně detaily, tak já jsem si myslela, že toho pána do smrti nezapomenu a prostě hrozně jsem byla na něj jako naštvaná a smutná, že ta jeho zkouška je tak strašně těžká, protože on ty vyhazovací zkoušky měl jeden pán a měl je prostě 3 nebo 4 semestry za sebou a mě to prostě hrozně nešlo a bylo to fakt jako ta prosítovávací jako zkouška. On nám dovolil jako třeba si k tomu připravit tahák a stejně to bylo brutálně těžké to prostě jako aspoň na ten 3. nebo 4. pokus jako udělat. Takže tehdy jsem si tak jako ho v hlavě proklínala a věděla jsem, jak se jmenuje a dneska já si nevzpomenu. A ty předměty, aspoň tušíš, čeho se týkaly? Vyloženě se to jmenovalo analytická chemie 1, 2, 3. Miluju tyhle predakvizity. No jo, a já teda trošku přeběhnu, ale když jsi prodlužovala, jela jsi někam na Erasmus? Ne, vůbec. A dá se? Dá. Tak to bylo rychle. Tak to už víme. To téma. Omlouvám se jako těm posluchačům vašim, jo, ale bohužel neřeknu nic o Erasmu. Byli lidi, co tam jeli, ale mě to nějak nalákalo, takže vím, že se dalo, ale ne, já jsem nebyla ten student, který by potom bažil. Myslím, že Masaryčka obecně nabízí kvalitní programy v Erasmu, jsem slyšela, tak jenom tak asi, že tam to není problém. A jak vypadalo zkouškový, teda kromě toho, že tam byla analytická chemie 1, 2, 3, 4, 5, 10, tak co tam ještě bylo? Bylo tam jako víc malých předmětů, anebo to byly větší zkoušky a byly třeba 3? Bylo nějakých 5-6 předmětů, plus teda člověk za ten semestr vždycky musel udělat i ten seminář a ne vždycky byl jednoduchý. Byť byl třeba za 1 kredit, tak to nikdy nebylo jenom za účast. Vždycky tam třeba byly nějaký 4 průběžné testy a když člověk jeden neudělal, tak byl ve skluzu a prostě jakože stres a panika. Ale nejtěžší za mě bylo vždycky teda zkouškový, jak měl člověk nějaký 3-4 zkoušky za sebou, tak už jsem se trošku uvolnila
Ale jako dalo se to zvládat. Za mě třeba jako dobrá rada, doufám, že to furt funguje, že už neříkám nějaký archaizmy, byl primát.cz a nakoupit si banány, anebo si je zasloužit. A tam opravdu jakoby se připravit na to, kde člověk jako ví, že není třeba úplně nejsilnější, tak si nějaký ty jako pomůcky pořídit. Jako třeba taháky u pana neznámého ano, profesora. Toho pána neznáme. No a pak, že jsem připravená, jo, vidíte to. To vůbec nevadí, my radši tyhle vyučující nezmiňujeme, abychom někoho nepohoršili třeba, nebo neurazili, nebo... Ano, protože to určitě není tak, že on byl strašný, ale tím, že prostě lidi nebyli naučený, že? No. Když myslíte. A jací byli spolužáci? Byli hrozně fajn a strašně mě mrzelo, že ty, co byli nejvíc fajn, mi hrozně rychle odešli, protože se třeba rozhodli, že místo Masaryčky chtějí dělat Mendelku. Mm-hmm. A byli tam spolužáci, kteří právě třeba šli jakoby z té střední z chemický, takže byli právě jako, že plážu ty jako odborný předměty, takže tam jsem se nenápadně snažila jako vetřít do přízně, abych se jako doučila tohle. Mm-hmm. A naopak zase jako mi přišlo, že v té matice a tak jako fakt ty gympláci jsme měli jako v tomhletom tu výhodu. No a jinak asi klasika v Brně prostě jakože nejlepší studijní předměty až jako po škole na pivu. Tak tam prostě jakože bar byl na každém rohu a nejlepší sociální vyžití bylo jakože jdeme na pivo. Tam jsem poprvé viděla někoho, kdo přišel do hospody, objednal si rovnou 2 a to jedno exnul předtím, než jako servírka stihla donést další rundu, jo. A kolik vás tak bylo v ročníku? My jsme totiž měli rozhovor zatím s právničkou, kde říkala, že jich bylo v ročníku asi 600 a pak naopak s arabistkou, kde jich začínalo třeba kolem 30, ale končilo jich 6, tak jak to bylo u vás? Já si nepamatuju teda počty vyloženě na tom studijním programu jako chemie celou, ale na tom analytickém chemikovi nám bylo okolo 20. A dokončilo nás to 12, tuším, tak nějak. Tak taky pěkný filtr. Ale ty jsi říkala, že někdo šel na tu Mendelku. Mm-hmm. Mě by zajímalo, proč? Kvůli tomu, že si holky nevěřily na to, že to u toho vyhazovacího předmětu dají, tak se rozhodli pro tu jednodušší variantu, což prej v Brně byla Mendelka. Měly holky nějakou nevýhodu u tohohle pána? Nemyslím si. Ono to bylo opravdu nevýhoda spíš jako z hlediska stresování se, protože když si představíš, že je ti řečeno, přijď na zkoušku a můžeš mít tahák, jo, klidně prostě A4 popsanou z obou stran, člověk si to tam napíše blechama, že jo, a stejně tu zkoušku nedá. Tak je to docela blbý, jo, takže ten pán prostě mi přišlo, že jako nosí v hlavě celou učebnici a vždycky ti tam dá něco, co zrovna si člověk, že ho nevypsal. A v čem jsi měla problém ty? Máš něco konkrétního, nebo to byla prostě celkově nějaká nepřipravenost? Já jsem asi největší problém měla s tou motivací, jo, že prostě fakt jako někdo je skvělý v tom, že přesně jakoby ví kam na školu a ví, že tam jako chce bejt a že je teda jako ten student zarytej nebo student plus pivo a je to prostě jakoby ta součást toho života. A já jsem se prostě lehce jako hledala, takže ta škola byla důležitá. Věděla jsem vždycky, že ji chci dodělat a mít ten titul, ale zároveň jsem teda věnovala spoustu energie i někam jinam. A teď zase nevím, co byla otázka, no. Jestli bylo něco konkrétního, co ti vadilo na tomhle předmětu, jestli třeba, nevím, teďka neřeknu příklad, protože jsem to nestudovala, ale kdybych řekla umí biologie, tak jsem neměla ráda třeba fyziologii rostlin, tak jestli bys mohla dát takový příklad, anebo jestli to bylo něco obecného. Jo, já vím, já jsem vlastně šla ze široka a pak jsem zapomněla. Já bych řekla ta motivace, jo, že prostě jakoby když člověk přesně nevěděl a neměl to v hlavě srovnaný, což já jsem bohužel neměla, proč to dělá, tak za ty 3 roky já jsem vlastně jako úplně postrácela veškerou energii a vůli do toho jako studovat a udělat to. A až někdy u té bakalářky jsem si říkala, tyjo, chemie je skvělá, chemie umí být sranda, chemie prostě může být fakt jako bezvadná. A být to i o těch pokusech a o tom vyhodnocování a prostě já nevím, přicházet na nové věci, co ještě nikdy nikdo nevěděl, jo. Ale prostě do té doby to bylo jako, že prvák, druhák, obecná chemie, napiš test, zapamatuj si, jak se vyrábí tohle, jak se jmenuje tenhle šutr, jak se jmenuje tenhle parazit. A já byla, spím. Já bych se ještě vrátila k těm spolužákům a k seznamování s nima. Měli jste na začátku nějaký adapťák? Byl a já tam nebyla, jo, tak vidíte, jak se Dobrý, tak to je stejný jako s Erasmem, tak jdeme dál. Tak ty piva to doplnili potom. Ne, já jsem hrozně ráda, že tohle říkáš o těch pivíčkách, protože
to vlastně ještě nikdo nezmínil, my jsme se o tom taky nebavili, protože jsme nebyli úplně lidi, kteří by takhle často chodili někam, ale rozhodně se to děje a myslím si, že to je vlastně velká jako část toho studia, na kterou se i lidi můžou těšit, že to není jenom o tom studiu, o kterém si povídáme celou dobu. Určitě a hlavně jako za mě právě třeba po té zkoušce, když člověk měl ty emoce a měl třeba ty nervy a stresy a pak to prostě jako dopíše a jde a někam si sedne. On by si člověk klidně mohl dát cappuccino, jo, ale prostě jako u těch studentských let tam spíš třeba padal nějaký ten alkohol a bylo to v pohodě si dát 1, 2 a trošku za sebe se třást jakoby tu nervozitu, co bylo. Když se ještě zaměříme na to studium, tak jste měli nějaký předměty, které byly obecný a nějaký praktika, které byly hodně konkrétní. Měli jste potom v těch praktikách třeba praxe nebo něco, co jste museli vykonat mimo tu školu, nějaký u firem to bývá, že jdete se podívat do té firmy, jak funguje a podobně? Na to, jak se přesně ptáš, tak úplně ne. Já to trošku jako učešu do toho chemického světa, tak jak to bývá, že vlastně ty prosítovací zkoušky byly z toho důvodu, abychom se potom vešli do laborky, která byla už pro ty lidi, kteří teda jako přežijou toho těžkého pana profesora. A oni nebyli nafukovací. Jo, takže my jsme prostě měli povinný laboratoře, kde jsme dělali různý pokusy a vedli jsme si deník a tak dále. A tam prostě bylo jenom určené množství digestoří a těch všech chemikálí a pomůcek k tomu a nemohlo tam přijít jako všech, já nevím, kolik lidí bylo na chemii, jo, ale prostě jako ta kapacita nebyla taková. Takže z toho důvodu se museli ty lidi přesítovat, aby tam jako zůstali a do té jakože praxe, jo, ono to bylo spíš jako seznámení se s laboratoří. A dobrý den, tohle je laboratorní sklo a jak se jmenuje. Mm-hmm. A tím pádem vlastně se to tam muselo vyfiltrovat. No. Ale že bychom šli někam do firmy, nebo že poslouchala jsem druhý díl vašeho podcastu, že jste třeba někde mohli jako učit na zkoušku nebo tak to v chemii není. Jak si pak člověk vybere to povolání? No, já si právě myslím, že člověk, který fakt ví, že tu chemii chce dělat, tak se vlastně může začít směřovat až od té bakalářky a dál. Respektive si může sám dělat nějakou rešerši počas i toho obecného studia. Ale za mě fakt jako první 2 roky bylo jako těžší gimpl. A když tohle člověk přežije, tak může teprve jako dělat to, co je sranda. Takže ve chvíli, kdyby člověk nešel jenom na bakaláře, tak má vlastně třeba ještě toho magistra, že jo, si vybrat, jakoby, co by tam přesně chtěl dělat a co by chtěl dělat na další práci a tak. A takže magistra si potom už vybíráš třeba z víc nějakých specializací, nebo je jeden nějaký konkrétní, který na to v ideálním případě navazuje? Byly tam různé specializace, nevzpomenu si přesně jaký, ale většinou to šlo přesně udělat, takže ať šel člověk jako na chemii na jakýkoliv obor, tak potom se dalo udělat to, že právě to magisterský bylo navazující i třeba pro restaurátora mohl jít na tu analytiku nebo na něco jiného. Mhm. Tebe nelákalo pokračovat? No, já jsem asi hodně specifický host. Já jsem si myslela, jak všechno jako hrozně v hlavě vím a jak mám všechno vymyšlený. A život byl jak ne, my tě hezky vyprankujeme, jo. Takže já jsem tam šla za láskou a myslela jsem si, jak budu jednou jako mladá maminka a dopadlo to tak, že jako zrovna s tím daným člověkem jsem se rozešla velmi ošklivě. Maminka jsem mladá nebyla, ale už jsem byla jako vyčerpaná ze školy a byla jsem jak ne, já na magistra prostě nejdu, už si radši se jako živit a ne se nechat živit, jo, takže prostě už jsem chtěla být samostatná a jak jsem byla nastavená celou dobu, že jenom bakalář a konec, tak už jsem potom jako nezměnila to rozhodnutí. A nikdy si toho nelitovala? A nikdy jsem toho nelitovala a nejsem maminka a nelituju. Takže je vlastně happy end. Jakoby asi jo. Kam se dá jít ještě kromě pokračování na Masaryčce? Teda na tu Mendelku asi, že bys pokračovala v nějakém specifičtějším oboru. Kam ještě? V ŠUCHT a tam VUT. Teda v ŠUCHT je v Praze, že jo? Ale já jsem chtěla jako dojít k tomu, že jak se jmenuje ta technická v Brně a to je VUTčko. A co bys mohla konkrétně studovat? Vím, že jsi říkala, že nevíš přesně ty obory, ale o co se můžeš vlastně, jak to říct, co si může člověk s tvým titulem dovolit dál? Jo, si myslím, že spoustu věcí, když ví, co chce, že jo, a hlavně jako, teď vám přesně neřeknu, jaký jsou tam podmínky, že člověk třeba musí udělat nějakou rozdílovou zkoušku nebo něco takového, to se přiznám, že v hlavě nemám jako, a je dost možný mezi tím, co už jsem vyšla ze školy, se to lehce zase změnilo, někde se to na nějakých školách mění každým rokem, ale za mě určitě jako dává smysl přemýšlet, když jde člověk do chemie, tak se nebát techniky, jo, zvlášť když jako
já jsem si celou dobu myslela, jak jsem hrozně extrovert a poslední roky si říkám, že jako fakt mě lidi spíš jako štvou a dusej a že je hrozně super přijít jako do práce, kde si popovídá člověk maximálně s tím strojem, který buď to funguje nebo nefunguje, ale nebude vám povídat o tom, jak tetička včera prostě udělala nějaký rodinný drama a vy si to musíte vyslechnout, protože jste v práci, nemůžete ho někam poslat. Ten stroj je hodnej, jo, ten prostě jako jede nebo nejede. A většinou to má nějaký logický důvod, jakože co se mu nelíbí. Takže techniku bych určitě jako člověku, který ho baví chemie, techniku doporučila, ať se nebojí toho, že prostě když není ajťák a třeba není úplně na ty počítače a programování, tak chemie a technika je trošku něco jiného. Mě by hrozně zajímalo, co bys řekla člověku, který je teďka na Gimplu, má rád chemii, ale vůbec neví, jakými obory se dá právě vydat. Ví jenom, že třeba může být učitel chemie, může být v laborce někde, ale mě zajímají opravdu jako ty konkrétní věci. I třeba to, co děláš teďka ty, jestli jako přiblížíš opravdu, s čím se člověk může potkat. Já nevím, měli jsme tady právničku, která je teďka na kriminálce, to by mě třeba nenapadlo, i když to dává vlastně smysl, tak něco, co by třeba člověka nenapadlo, ale je to tak, může to dělat tou chemií vlastně. Já bych hodně doporučila jako zkusit to z nadhledu, taky nějaký high plan mít a začít od konce. Jo, že dejme tomu, že když jsem vyrostla třeba ve svém městě a miluju ho a vím, že se jednou chci třeba postarat o rodiče a nemá kdo jiný by to udělal, tak vím, že prostě jakoby já jsem omezená lokalitou, tak jaký jsou tam možnosti a když vím, že je tam třeba cementárna, tak se podívám, a co bych mohla jako chemička dělat v cementárně. Takhle já jsem teďka jakoby v létě jsem se rozhodla, že bych chtěla jako se posunout. Já jsem byla dlouho ten analytický chemik, přesně tak, jak jsem to vystudovala, až na to, že jsem nebyla manažer. Tak jsem byla opravdu, že jsem analyzovala třeba tu vodu a tak dále, proto jsem o tom mohla říct nějaký příklad. A teďka v létě jsem si říkala, chtěl bys to se posunout, mě teda hodně motivovaly i penízky. Ale ono to jako souvisí, že jo, ten lifestyle, jo. Prostě jinou cestou než tím multilevel marketingem. Ano. Milionářemi. Co zní jako specifičtější, nebo nějak jako, už jsem slyšela, že to zní sofistikovaně. Ano. A díl v tom, že předtím jsem byla jako trošku víc, když to hodně zjednoduším, ten dělník. Jo, chemický dělník, který jde a udělá výsledky nebo výrobky. A teďka jsem vlastně jako člověk, který pomáhá z té kanceláře a z toho nějakého nadhledu, abychom splňovali nějaké normy, které jsou jak český, tak evropský. A už je to úplně jiný lifestyle. Já mám prostě 1/3 kroků, ale 3násobnou hlavu. A teďka je otázka, jestli teda člověk chce radši jako pracovat hlavou, nebo radši jako pracovat rukama a mít tu hlavu čistou. A to je u každého člověka ale úplně jiný a je v pořádku v obojí. Já hlavně nechci, aby to teďka znělo, že se chci nějak povyšovat, nebo že chci říct, že jedno lepší než druhý není. Jo? Ale myslím si, že pro člověka, který ho baví chemie, tak bych se zeptala, a co přesně mě na tom baví? A když už vím, že třeba, hele, tady máme třeba tuhle a tuhle firmu, já jsem teďka v té farmaci, tak se třeba i podívat dobře, a jaký by tam mohly být vyloženě ty místa, jakože pozice, jo? Jestli třeba metrologie je to, co by mě zajímalo, nebo přesně jako vyrábění těch výsledků, nebo zajišťování kvality, zlepšování, nebo kalibrace těch strojů. A teď najednou se jako otevírá obrovský pole možností. Já jsem v životě na Gimplu bych nedokázala jako dohlídnout, co všechno chemie může být. To je moc hezký shrnutí. Mě hrozně zajímá. Pardon, že se ptám jenom já, ale tady předbíhám. My máme na škole obor, myslím si, že něco jako analytický chemik, nebo analytická chemie. To, co jsi dělala předtím, jak se říká, že jsi byla v uvozovkách dělník, dá se to dělat právě i třeba s touhle voškou nebo střední školou? Nebo na to vyloženě potřebuješ ten titul z vysoké školy? Když má člověk titul, tak skočí na level 2. Když ho nemá, tak začíná od levelu 1. Jo, že vlastně se vypracuje v té firmě, ale může taky dojít na level, já nevím, 5 nebo 10, jo. Takže jako není to vyloženě omezení, když člověk jde z vošky nebo ze střední školy a naopak už se mi stalo, že kdybych měla střední chemickou, tak mě do práce vezmou, ale z bakaláře mě nevezmou, protože si nemůžu udělat nějaký postgraduální věc. A vzhledem k tomu, že nemám ani dodělanýho toho magistra nebo inženýra, tak prostě jako bakalář jsem vlastně na tom hůř než člověk se střední. Jo. Ano, mě to taky překvapilo. takže lidi, kteří mají střední chemika, tak
Mají výhodu v něčem. Mají výhodu určitě v tom, jakože já si všeobecně myslím, že vůbec není na škodu se jako naučit pracovat. A třeba fakt jako ze začátku tvrdě, aby potom si jako člověk za ty 2-3 roky mohl říct, tyjo, já bych asi chtěla trošku zvolnit nebo chtěl zvolnit. A vlastně trošku víc si najít to, co teda nakonec bude přesně ta pozice, co tomu člověku sedí. Ale to, že si to zkusí a že prostě ví, že jako byl na začátku tady, to jako vůbec není od věci. A když si to tak jako vemete třeba ekonomicky, že jo, tak aspoň jako, když člověk začne, tak být začne na levelu 1, ale už přesně nemusí být žívaný od té maminky, nebo jenom to zkouše přes ty brigády. Takže jako v něčem je to za mě vlastně jako taková jako poctivější práce a dřina, ale tím zase nechci schazovat jako vysokoškolský lidi a někdo to má fakt jako poslání, takže jenom chci říct, že rozhodně si nemyslím, že by to bylo jako špatně, anebo že by to bylo diskriminační nebo něco takového. A měla jsi někdy pocit, že ti ten magistr nebo inženýr chybí, že kdybys ho měla, tak by ti to pomohlo? Nebo fakt ti přijde, že je ten bakalář úplně dostačující? Asi je to hodně osobní, ale mě to nedostačuje asi v tom sebevědomí. Když jsem šla na poslední pohovor, tak bych se cítila líp tak v tom saku, jak jsem, ale s tím, že mám tam toho MGR nebo ink, protože většinou se zeptají, a co teda jako stálo u toho, že jste si to nedodělala? A už jako člověk vlastně přemýšlí, jako říct, jako že pravdu, nebo jako to. A teď najednou cítím, jak mě to jako svírá, jakože já si fakt myslím, že bych na to třeba i měla, ale jak jim to můžu dokázat, když tam ty písmenka prostě nejsou. A nejsou, takže to spíš jako za mě by mohlo být nějaký sebevědomí, ale jako co se týče přípravy do toho života, tak si nemyslím, že už je to až takový benefit to jako dodělat toho magistra. Ale má tam člověk to sebevědomí a to na tom. A dá se případně doplnit si ho na nějakém dálkovém nebo kombinovaném studiu? Nebo to u tohohle technického oboru prostě není možný a dá se to studovat jenom prezenčně? Já jsem asi trošku lenivá. Já jsem se na to kdysi dávno snažila jako podívat, když jsem to ještě zvažovala, ale poslední roky už jako vůbec, takže by mě vyloženě zaměstnavatel musel říct, jako teď si to dodělej. A tak bych hledala cesty. Asi nějaké možnosti jsou, ale nehledala jsem. Mm-hmm. Já mám otázku celkově na Masaryčku. Jestli bys dokázala zhodnotit její zázemí, její podmínky jako materiální a třeba právě ty laborky. Samozřejmě vyšli jste se tam v málo lidech, ale jestli ta kvalita stála za to, nebo jestli jste třeba se nenaučili tolik, co byste měli kvůli tomu materiálovému zázemí. Co se týče zázemí, bych to hodnotila velice dobře. Z praxe vím, že potom existují zaměstnavatele, jako třeba nejmenovaná Spolchemie, kde to vybavení je teda daleko horší než na univerzitě. Ale to je v pořádku, jo, taky prostě jako bezpečnost tam je, akorát to prostě vypadá, nebo nevypadá, je to prostě asi jako komunistická laborka, jo. Takže z těchto dob, když to ta Masaryčka je profesionální, opravdu jako ať ty gestoře, ať nádobí, všechny věci, které byly potřeba. A právě třeba i ty instrumentální, že jsme tam jedny laborky zkoušeli procenta metanolu ve slivovici. Jo, tak to už jsou opravdu ty mašiny, které když člověk chce dělat vyloženě tu analytiku, tak potom přijde do laborky a ty mašiny vypadají velmi podobně, protože to většinou je 1-2 značky, není těch jako výrobců nekonečno, takže si to velice dobře můžu zkoušet už na té univerzitě. To je super. Takže jste asi ty bakalářské práce a diplomové práce dělali v té škole většinou. Já vím, že na nějakých školách se to dělá ve spolupráci s firmama, a tak tady je to v té škole teda. No, to bylo ve škole a právě u mě se asi projevilo to, že jsem si jako nevybrala tu techniku, tak já jsem si tam vybrala aspoň nakonec tu bakalářku a na tom VUTčku jsem vlastně střílela laserem do asfaltu a do betonu a bylo to strašně skvělý, doteďka na to vzpomínám, jak to bylo boží. A to bylo teda už jako na té technické škole a tam to vybavení bylo taky skvělé. Když si představíte třeba Leonarda z toho Big Bang Theory, že jo, tak tam občas něco dělali s laserama, tak takhle to vypadá. Takže VUTčko s váma spolupracovalo? No, on ten můj vedoucí bakalářky spolupracoval s VUTčkem, protože my jsme na Masaryčce zrovna v tu chvíli neměli ten laser, co jsme potřebovali, jako s těma parametrama, s tou jako nanometrama. Takže jsme si jako nenápadně půjčili a zarezervovali ten strojový čas na spřízněné škole. Co se zjišťovalo tím, že se střílelo laserem do betonu? Zjišťovala se vlastně koroze
Jo, protože ten asfalt a beton nebyly vybraný jen tak, ale tam byl ten účel zjistit, když se posolí silnice třeba, tak jak moc to má jako degradační účinky. Takže my jsme chtěli vědět vlastně, kolik sůl si člověk představí, že to je NaCl, chlorid sodný, a pak jsme tam ještě řešili síru jako sírany, to je taky jako častá sůl. A my jsme zjišťovali, kolik vlastně v těch různých vzorečkách toho betonu nebo asfaltu, kterých jsme měli několik, tak kolik to vlastně obsahuje té síry nebo těch chloridů. A to byla vlastně jako naše práce zjistit, jak moc to je nasáklý těma solema a jak to má teda vlastně jako ve výsledku ten efekt na to, že nám ty silnice se rozpadají a posolený mosty se rozpadají a tak dále. To zní hrozně užitečně. To zní jako práce, která fakt k něčemu je a ne, že je to jenom práce pro práci. Děkuju. Jakože týhletý bakalářky. Dokonce byl nakonec jako nějaký článek v Impact Factory, jako nějakým časopise vědeckým. Takže já si můžu doteďka říkat, jo, a takhle se pláce po rameni, že jsem spoluautorkou vědeckého článku, který reálně prostě našel něco, co do té doby se na celém světě nevědělo. A to mi přijde prostě wow. Na to jsem se přesně chtěla zeptat. Jestli nezapadají ty práce jenom do nějakého archivu, ale jestli k něčemu jsou. Takže může se říct, že hodně z těch prací k něčemu je, anebo si výjimka? Hodně z těch prací k něčemu je. Jo. Zase je otázka, když člověk třeba ví, že chce jednou dělat vysokotlakou kapalinovou chromatografii, tak jde vyloženě na HPLCčka, to je nějaký stroj. Jo. To se nebojte, jsou to 4 písmenka HPLC a je to nějaký stroj, který nějakým způsobem dělá svoji analýzu a svoje hrbolky. No a když teda člověk ví, že třeba by jednou chtěl do firmy, která má tyhle zrovna stroje, tak si vybere i tu bakalářku, nebo jak se říká co už je na magistrovi třeba ta práce. Diplomka. Děkuju. Diplomovou práci, která je teda spojená zrovna s těmhlema hrbolkama a tam si najde třeba něco, co je o krok dál, než do té doby to vědění a ty rešerže, které jsme se naučili i třeba jako v teorii. To je hezký. Mně se to hezky poslouchá, protože já myslím, že za pedák můžu říct, že tam je to právě často práce pro práci, tak je hezký vidět, že na jiných vysokých školách to tak vůbec být nemusí. Já souhlasím a škoda, že jiný fakulty nebo univerzity a fakulty nespolupracují s jinýma univerzitama a fakultama. Neříkám, že je to všude takhle, ale třeba u nás na Paďáku si myslím, že by docela bodlo, kdyby se spolupracovalo, no. Ale to je takový jako, taková myšlenka do prázdna asi. Já bych ještě odskočila od toho studia jako takového a zeptala se na život v Brně, protože ty jsi teda 4 roky žila v Brně a teďka už nějaký rok žiješ tady v Praze, tak bys to mohla porovnat. Když by se někdo rozhodoval, jestli jít studovat nějaký obor do Prahy nebo do Brna, tak jaký bys viděla pro a proti? To je komplexní otázka. A asi to záleží i s tím, jestli teda člověk si chce odskočit na vysokou školu s tím, že teda hlavně co nejdál od rodičů, anebo opravdu něco vyzkoušet a pak se třeba vrátit a tak dále, protože mě momentálně asi třeba hrozně mrzí to, že třeba jsem si tam udělala nějaký kamarády a teď je v tom životě moc nemám. Jo, ještě nedej bože, lidi si tam udělají třeba děti a rodinu a už vůbec nemají čas. Takže ty vzpomínky jako zůstanou u mě, ale třeba jako by ty kontakty už jako ne. Nebo ne tolik, že jo, můžeme si třeba napsat nebo se vidět jednou za rok nebo něco takového, ale hodně mně přijde, že se jako dá postrácet, což asi i kdybych jako studovala v Praze a byla v Praze, ale už tam ty možnosti jsou. A co bych určitě zapropagovala na Brnu je to, že když jsem šla, ne že úplně opilá, ale třeba jako trošku po Brně v noci, tak jsem se rozhodně méně bála než v Praze. Jo, že tam opravdu ty lidi jsou takový bujarý a hodně vínečko, ale tak jako v pohodě, jo, že prostě pojď si dát a když zrovna Kometa nevyhraje 3. titul v řadě, tak se fakt není čeho bát. Když to po té Praze občas jako cítím, že prostě ta kriminalita okolo Václaváku ve 2 v noci prostě je, takže tam víc jakoby si tisknu ten pepřák v kapse. Co bych ještě potřebovala zapropagovat? Vy se na to třeba nezeptáte konkrétně, ale to musím říct. Řekni to. Od dob mého studia přibylo normálně spojení přímý na kampus, jo? Chemie, Šalinou. Tam jsem jela. Teda, myslím si to. Já jsem se na to chtěla zeptat. Sice neznám Brno, ale znám kampus. Červený kampus. Je to tam? Studujete to tam? Je to tam. A teďka já jsem tam byla před půl rokem asi, jakože pojďme se prostě podívat, tady mám nostalgii, jo. A byla jsem jakože, a tady jsme jedli. A proč je tady KIK?
Jo. Menza zmizela, ale Ne. spojení přibylo, takže... Jako proč menzy mizí, nechápu. Já taky ne a úplně jsem si říkala, kdyby tam byla, tak prostě tam jdeme na oběd a prostě Jo. puf. Místo toho tam byly nějaký bačkory grinchový nebo co. Nějaký chemický bačkory. No, kež by aspoň chemický. Dokážeš nám říct něco zajímavého z tvýho oboru? Něco jako zajímavého, co se týká, já nevím, třeba bydlela jsem na koleji, jo, v Praze, kde se nedalo rekonstruovat vodovodní potrubí. A pravidelně jsem měla nepříjemný stavy z té vody. Tak třeba, co by tam mohlo být? Já asi neřeknu nepříjemný, ale měla jsem jako dobrou zkušenost s tím, že bylo na univerzitních stránkách možnost se podívat po bydlení, po inzerátu. A díky ní nám to docela vytrhlo tehdy jako transpaty, že jsem nemusela jako bydlet nevím kde, asi v Litoměřicích a dojíždět do Brna. A tak to mi přišlo jako skvělý, že tahle ty jako stránky fungovaly a že se dalo najít i za docela dobrý peníze. Jo, takže to bylo jako fajn. A mám říct ještě něco negativního, jo? Jsem se asi vůbec nepochopila, ale jestli mi to zopakuju. Aha. Takže, jestli nám dokážeš říct něco jako zajímavého z tvýho oboru chemie, něco, co by normální člověk mohl vědět a překvapilo by ho to, ale neví to. Ale ty to víš, protože jsi chemik. Prostě Barča se tě ptá na to, proč jí bylo z té kolejní vody blbě. Aspoň takhle si tu otázku překládám já. Aha, no tak jo, tak tam byly taky kauzy, že prostě ano, i u naší univerzitní vody se jako našly nějaký rozbery, že tam jako plavalo něco, co nemělo. Takhle. Tak i v Brně, tak dobrý. Jsem se lekla, že to je tou Prahou. Ne, jakože kokain a fekálie jsou už úplně všude. Dobře, tak já jsem čekala třeba rtuť nebo olovo a ne kokain. Rtuť jsem zrovna dělala jako teďka naposled v té minulé firmě a jako většina vzorečků je v poho, takže tam se nemusíš tolik bát zrovna rtuti, jako jsou jiní strašáci. To jsem nedělala. Takže si prostě pila fekálie a pak se zdivila, že je ti blbě, pravděpodobně. Tak na koleji je všechno možný. A jinak to má jako přísný nějaký legislativní věci, že když už je tady jako řečený, že je to pitná voda, tak by se měla pravidelně testovat a právě jako držet ty specifika. Blbý je to, že třeba existují možnosti výjimek, že se víc nahnojí pole a tím pádem, když zaprší, tak je spousta dusičnanů ve vodě, že jo, v těch podzemních vodách. A řekne si třeba, já nevím, Ústecký kraj, no tak teďka víme, že hodně pršelo, že jsme hodně hnojili, tak jako na měsíc to zvedneme a ono se to dá ty limity třeba zvednout i trojnásobně. A nikdo to neví, jo, to se prostě jako člověk k tomu nedostane. A já vás nechci děsit, jako že neumřeme z té vody, jenom jako asi by bylo naivní si myslet, že pijeme opravdu úžasnou a zdravou vodu, to možná někde v horském potůčku, prostě ty trubky jsou, jaký jsou a neumřeme na to, jo, asi, ale... A tohle je otázka úplně mimo, ale když pak si lidi filtrujou doma vodu přes takový ty filtrační konvice, aby teda pili jako aspoň domněle něco lepšího, funguje to reálně nebo je to zbytečný? Nemyslím si, že je to zbytečný a hodně záleží na tom, jaký filtry. A když budeš dodržovat ty návody, že třeba máš ten uhlíkový, dejme tomu, ten je asi nejčastější, a budeš jako dodržovat ty návody, že jednou za, já nevím, 7 litrů to vyměníš, nebo já nevím, kolik jsou tam ty jako meze, tak to hodně zlepší. Tak jdu si koupit filtrační konvici. Taky jsem nad ní přemýšlela a pak jsem si říkala, že to je určitě jenom nějaký marketing, ale když to říkáš ty jako chemička, tak si nějakou půjdu vybrat. Mně to teda od toho kokainu a fekálií pomohlo na té koleji. Ale pak jsem to přestala používat, protože mě děsily i mikroplasty, jelikož ta konev byla plastová. Co o nich víš? No, není plast jako plast. Jo, že opravdu jako... Plast je moc široká rodina na to od toho házet do jednoho pytle. Jsou plasty, které jsou vyloženě určený k tomu, aby byly jako ve styku s potravinama a stejně tak vodama nebo tekutinama. U petky se třeba ví polyetylen tereftalát, že úplně to nenechává třeba na přímém slunku, protože pak se uvolňují do té tekutiny látky, které nejsou prospěšné pro tělo. Ale potom jsou zase jiný plasty, které jsou hodně inertní. Nikdy to nebude tak jako sklo, ale kdo by pil třeba ze skleněné flašky, že jo, to je jedno. Ale už je to hodně jako vymyšlený tak, aby to opravdu mělo co nejmenší dopad na nás. Jako ty mikroplasty budou asi vždycky všude, ale nemyslím si, že je to jako to nejhorší teďka. To nejhorší riziko to není. A co je nejhorší riziko? Já se obávám, že pít vodu v Portugalsku.
No fakt. Tak to je dobrý, to se nám asi hned tak nestane tady. Počkej, proč? Tak doufám, že teďka nevyzrazu nějaký firemní tajemství, ale prostě vím, že tam ty limity mají kapku jinak a prostě to, co u nás už je jako, že je panebože, je to karcinogenní, tak tam jsou v pohodě, po to jsou, jdeme. Takže jako, až pojedete někdy na dovču, tak tam bych si radši kupovala nějaký balený vody. Který nestále na přímém slunečním světu. Dobře, tak píšu si. To jsme sice úplně odběhli od studia, ale mě to vlastně hrozně zajímá tyhle věci, protože já jsem chemii úplně nepolíbená, tak je fajn mít někoho z oboru a moc se takhle doptat na ty praktické věci, které se vlastně dotýkají úplně všech. Přesně. Ta chemie není jenom o vzorečcích a o nějakém strašáku, ale myslím si, že to je součást našeho života a jsou to jenom ty chemické a syntetické věci. Je to vlastně i život kolem nás, že jo? Protože to je... Určitě, no. Ať jsem nebo nechcem, tak musíme dejchat, musíme něco pít a jíst a prostě je to tak. Je to prostě dost v dnešní době teda spojený s tím, že co se všechno přidá do toho potravinářského třeba produktu, aby to dlouho vydrželo a podobně. Hrozně zajímavý. Já myslím, že i my, i diváci, no, posluchači by měli spoustu otázek, ale asi bych uzavřela tohle, jako to studium a tu chemii, ale dáme si takovou rychlou palbu na závěr, naše 3 oblíbené otázky. Palte to do mě. Dobře, tak nám řekni prosím 3 věci, které bys vzkázala svému maturantskému já. Rozhodni se podle sebe. Já vím, že to teda hodně jako kopíruji už někoho, kdo to říkal, ale prostě fakt jo. Fakt si představ, jak chceš jednou žít a vymysli si, co si myslíš, jako že se k tobě hodí, k tobě. Ne jako, jestli to dáš nebo nedáš, nebo jestli zrovna, já nevím, je to v tom městě, co chceš, ale opravdu se koukni na to jako z vrchu, s tím nadhledem a začni od konce. Moc hezký. To byla jedna věc. Máš ještě 2? Ježišimaria. Začni od konce. Já bych asi vzkázala svýmu já, že technika nemusí znamenat být počítačový programátor a zjistit si o tom něco, co znamená technika v chemii. A pak bych možná řekla, já nevím, no, že prostě jako přijdou ty zkoušky a bude to těžký, ale to neznamená, že je to nemožný. To je hezký vzkaz. My tady pak máme otázku, co tě na studiu nejvíc štve a co naopak nejvíc miluješ, ale to už je trošku s křížkem po funuse u tebe. Máš něco stejně, co bys chtěla takhle jmenovat, co pro tebe bylo, že jsi to nejvíc milovala, nebo tě to naopak fakt štvalo, kromě pana profesora? Já jsem zase měla ráda a milovala i jiný profesory nebo profesorky, který za mě jako učili moc pěkně a jako inspirativně. Takže to, co jsem jako na té škole milovala, byli lidi, kteří do toho byli zapálení a bylo vidět, že prostě jako učit je baví a že nejenom, že si to tam jdou odsedět nebo říct to po 550. Takže to bylo to, co bych jako vypíchla, že to bylo to skvělý a to, co si myslím, že je prostě úplně nejhorší balast. Já vím, že se ty lidi na něčem musí povyhazovat, ale prostě proč tolik těch obecných věcí, které už jsme jako někdy třeba prokázali dřív třeba v tom studiu, že jako dáváme, tak se to znova zopakovalo jakoby v prváku a ve druháku na vysoký a za mě to jako ztracený čas v tom slova smyslu, že už člověk mohl dělat to zajímavý nebo se víc profilovat jako do toho specifického, co chce jednou dělat. A poslední otázka, kdo by na tenhle obor rozhodně neměl chodit podle tebe? No, já to řeknu asi, doufám, že neodsuzovačně, jo. Ale já jsem moc neměla ráda ty lidi, kteří si tam přišli jako jenom pro ten status studenta. Jo, ty, co jste prostě fakt viděli jako první týden a pak už ne. Ale to si myslím, že všeobecný nešvar je úplně jedno, jestli je to chemie nebo ne. Spíš si myslím, že teda opravdu tyhle ty jako loviči těch jako statusů půjdou někam jenom než na chemii. Ale jako to vlastně udělá i té univerzitě to, že se tam jako ty lidi zapsali, takže z jedné strany jako účel splněn, odškrtnu to, dostanou nějaký dotace, takže. Chtěla bys ještě něco dodat, něco, co tady nezaznělo, ale přišla si sem s tím, že bys nám to chtěla říct. Já si myslím, že jsem se dobře pochlubila. Já jsem spokojená s tím, jak jste mě vyspovídali. A asi bych jako všeobecně chtěla říct, že chemie není zas takovej strašák a že když to člověk jako trošku pochopí, takže je to moc hezká cesta, když člověk chce chápat souvislosti a nejenom se jako drtit a memorovat. Hezký zakončení. Evčo, my ti moc děkujeme za to, že jsi přišla, že jsme se mohli
tady setkat v kampusu Hybenská a děkujeme ještě jednou podcastovému studiu Hybenské, protože je to součást Univerzity Karlovy a my jsme si zrovna teda dovedli hostku, která nepochází z Univerzity Karlovy, ale jsme moc rádi, že jsme tě mohli vyspovídat, protože je to něco novýho, zase něco, co přináší nějaký jiný vhled a nestačí nic jiného, než se rozloučit. Tak si měj krásně. Díky. Já se připojím s poděkováním, rozloučím se a posluchačům přeju, aby si taky adoptovali takovej nějaký obor a byli z toho stejně nadšený jako Evča. Tak čau. Díky, ahoj.